Tak Míšo, byl jsem u jezera Hamerského, kde jsme prožili krásné zasvěcení do ohňů a vod a větrů a labutí a stromů. A kde jsme nakonec zažili i to tragické první rozloučení, že jo? Z nepochopení, že jo? Protože já jsem četl moudré knihy a ty jsi si zpívala. Tak jsem to všechno projel a všude jsem tam byl. A znovu jsem to slavil a na Divíně jsem ohně měl zapálené. A teď jsem zase u jezera Bodanského na našem krásném místě, kde jsem tě nosil na zádech a řádili jsme jako synové a dcery vod a sluncí. Tak se tě ptám, kdy už přijdeš na to, že neexistují žádné inkarnace a žádné jiné světy a žádné jiné poselství, nebo že to všechno musíme dělat sami a že musíme a můžeme teda žít dlouho, když jsme zdraví a silní a k tomu nám pomůžou ty živlové, ty jezera, ty větry, ty slunce a topoly a stromy a zdraví jídlo a práce na farmách a sportování a tak dále, jo. Jo a byl jsem v tým krejčovství v Boleslavi u paní tvojí šéfový, která ti hrozně chválila, jaká jsi byla hodná holka a pak si zmizela, díky mně teda, ale chválila tě. A pak jsem mluvil s vašima sousedama v Jilemnické ulici a s paní Sitárovou a s tím pánem, co bydlí naproti, jak on se jmenuje, bydlíval teda, vy už tam nejste. A ty by potvrdili, že jsi byla hrozně hodná a příjemná holka a dívka a pak teda potom, co si utekla, jo, a Johanku si volala do děcáku, jo. Potom to si utekla a jsi se změnila a byla si úplně jakoby proměněná, začarovaná, zakouzlená a to mě potvrzuje v tom přesvědčení, že to nebylo tvoje přání. Takže se znova zamysli a zaběhej si a zařádi si a hledej tu sílu a ten vír toho života, jo? Já to dělám s několika přestávkama pořád dál to též a ty několikeré přestávky, kdy jsem taky upadl v takové jakési melancholické zamyšlení, že to všechno může být jaksi jinak a tak. Ty mě teda, že by tam mohlo být nějaké zásvětí nebo nějaká inkarnace nebo nějaká osudová taková smyčka, že jo. Že to někdo za nás udělá, buď osud, nebo bohové, nebo mimopozemšťani, nebo stát, anebo tak, jo, nebo přátelé, nebo rodiče. Ne, pokud jsme nadaní silou života a krásou a svou vlastní vizí a to všechno ty jsi měla. Krásně si malovala, krásně si dělala šaty a krásně si žila v přírodě, jo, a měla si hluboký vnitřní svět, jo. Takže to musíš žít, jo, toho se můžeš vzdát. Tak to je to poselství pro tebe od jezera Bodanského dnes je, já už ani nevím přesně, nějak je ke konci července, odjíždím do Mnichova, byl jsem na Hamerském jezeře, byl jsem v Boleslavi, byl jsem na Divíně, byl jsem v Českém ráji, prolejzal jsem vám tam všechno, viděl jsem jaký krásný místa, si tam měla a tam jsme mohli žít, jo. přímo tam v Hamru, jo, taky by to bylo možné. Dneska se tam prodávají pozemky přímo za tím domem, kde jsme měli krásné bydlení a 2 roky jsme tam mohli být a tak už jsme přišli na to. Mám tam bezvadního kamaráda, co tam dělá v Uranových dolech, je to řemesník, topenář a ten by nám pomohl všechno si postavit. Jo. Mohli by si tam koupit krásný dům a žít tam jako bohové. Jo. Takže kdybychom byli spolu, tak bychom měli takový energie, že bychom jako přišli na spoustu věcí, jak být šťastný a jak i přijít k penězům. Jo. Tak se vzpamatuj, jakkoliv tě život kamkoliv zavedl, tak si vzpomeň na to, že jsi prožívala se mnou ty nejkrásnější, nejsilnější, nejzdravější, nejdivočejší, nejromantičtější a tedy samozřejmě i nejtragičtější roky svýho života, jo? Bombada. A že to za to stálo, protože mnozí jsou tady 80 let a odháknou si přítomnost a nic nezažijou. A kdo je tady pár let a žije jako plamen, nebo jako víla, jo, vod a moří a skal a hor a pod ní duní sopky, jo, a prožívá to všechno divoce, jo, a lásku a erotiku a sport, jo, tak ten prožil mnohem víc než nějaký 80letý skřet, který tady prostě chodil do práce a dělal si docházku, jo. Tak to si vědom. A hledej to svoji krásu. Jediným kritériem opravdového oslavy života, jako je krása a zdraví a pružnost a radost z okamžiku. OK. A žít krásný přírodě. Tak ahoj zatím, papá.